Zdar lidi, tady Roč. Dneska začal nový event, je to Halloween. A řeknu vám, co a jak ho získat, jak udělat všechny ačívy, kde jsou questy a tak dále a tak dále. Je tu jedna zajímavá novinka, nebo novinek je víc. První teda důležitá věc je, že z toho dungeonu, z toho Horsemana, tak padají prsteny 540 item level. Jo, takže když budete chtít nějaký prstínky s vyšším item levelem, než máte vy třeba, když jste začali nebo si boostli postavu, tak si tam určitě několikrát zajděte, hodí se to. No a potom je tu skvělá peckoidní novinka a to, že můžete u vendora tady koupit kostým Arthase, Lich Kinga. Jo, máte jenom jeden charge, nevím na jakou to je dobu, jo, jestli na půl hodiny nebo na hodinu, ale je to naprostá pecka, ale bohužel stojí to hrozně moc. A mně se hrozně nechce to farmit. Takže rovnou začnu s těma ačívama. Ty jsou vesměs jednoduchý. Jo, tady ve World Eventech tak máte tenhle ten ačív a abyste ho získali zároveň i s titulem, tak musíte udělat všechny tyhle ty. Já vám řeknu úplně všechny, takže nebude to problém. Tak, první z věcí, co vy budete dělat, je, že budete oblítávat inky. Jo, inky jsou v každém hlavním městě, kde je prostě innkeeper, nebo prostě v jakýkoliv vesničce, nejenom v hlavním městě, kde je innkeeper, tak je tam takováhle, řekněme, dýně, jo, a je nad ní modrej vykřičník, jo. To vemete a dostanete nějaký sladký, jo. Zároveň v tom balíčku může být, já nevím, nějaký item, nebo nějaký masky, nebo tak, takže doporučuji tohle dělat jako první, obletět si všechny ty lokace, jo, zároveň doporučuju, vřele doporučuju, pokud nemáte Explorera, udělejte si ho pomocí tohodle, jo, protože z každý tý dýně tak dostanete nějaký goldy, dostanete teda to sladký, jo, který vy budete potřebovat potom a hlavně dostanete různé masky a tak dále, který se vám hodí na další ačívy, takže to budete mít jednodušší. Tak. Tady tohle je jednoduchý, získáte helmu a ještě kočku. Jo, tyhle ty pěti, tak buď si je můžete koupit tady u vendora, nebo je získáte v tom krátkém event dungu. Jo, kdy prostě otevřete tu blbost, jo, a padne vám prostě kočka, nebo helma, nebo úplně cokoliv, jo. V tom event dungu, mimochodem, z toho Horsemana, tak padá zároveň kůň. Jo, je úžasný, akorát má jenom 0,5% drop, takže doporučuji, pokud máte víc postav, každý den choďte za každou z těch postav. Jo. Já jak mám tady prostě 12,90, tak 12 šancí mám za den, aby mi to padlo. Jo, tak doufám, že mi to tenhle rok padne. Jinak, co dál? Tady to zase získáváte dýně, nebo si je případně koupíte tady u vendora. Jo, a musíte je hodit na hlavu všem těm rasám. Jo, skvělý je to dělat v BGčku. Prostě vidíte nejdřív na startu BGčka, jo, tak to naházíte na ty týpky z vaší frakce. Jo, a potom v průběhu BGčka, tak prostě to házíte i na ty ostatní. Tak, tohle je teda to oblítávání všech těch dobrot a inek. Doporučuji na to addon. Jo, je na to addon, nevzpomínám si už, jak se jmenoval. Já se schválně podívám, jestli náhodou ho tady nemám. Candy Bucket, jo, takovejhle addon, akorát, že to byl Midsummer, takže to není ono, ale něco podobného, jo, jděte prostě na Kursku, jo, napište tam Halloween event addon, jo, nebo do Google a najdete jich spoustu, jo, který vám na mapě prostě vyznačí, kde to je, kam máte letět a jednoduše to poberete, takže vám to usnadní dost práce. Tady to jsou transformace, jo, z těch pitlíků a tak dále, tak vám padají takové hůlky, které promění vašeho spojence na buď netopíra, ducha, jo, gnoma, ninju, piráta, kostlivce nebo světlušku. Jo. Vy potřebujete, aby vás proměnil někdo ve všechny tyhle a dostanete ten ačív. Jednoduchý. Tady musíte se předspat sladkostma, až se z toho poblijete. Sežerete 5 sladkostí. Jo, co dostanete, řekněme, třeba z toho baťohu z Event Dungeonu, jo, nebo prostě je nazbíráte u jinek a poblijete se, máte ačív. Tohle je jednoduchý, zabijete Horsemana, je to jeden, prostě lognete ho, jo, já vám ukážu kde. Jo, zase jako tradičně minule u toho Breakfastu, tak tady prostě dáte Dungeon Finder,
Jo, a tady, jak máte prostě random Mist of Pandaria Heroic, jo, tak dáte The Headless Horseman. Jo, lognete a čekáte. Já to lognu, počkám, abych vám ukázal, jak to tam vypadá, jak to probíhá. Je to jednoduchý, zase doporučuji, skvělá věc. Když máte třeba nějaký Heal of Spec, tak se logněte i za Heala, nebo když máte Tank of Spec, logněte se za tanka a zůstaňte klidně v damage. Jo, je to hrozně jednoduchý, není tam třeba ani healovat, ani damageovat, jo, ani tankovat, jo, takže stačí, když tam je třeba 5k damage a dáte to bez problému, jo, aniž by kdokoliv umřel. Tak, The Mask Task. Tohle zase, buď si koupíte masku u vendora, nebo vám padne z tohohle balíčku, jo, co padá z Horsemana. Trick or treat. Tady normálně vemete u některý inky aspoň jednu tu odměnu, jo, a máte tenhle ten archív. Velice jednoduchý. Rotten Hollow. Tohleto uděláte pomocí dailyček, který tu jsou, a questů. Jo, je to jednoduchý. Já asi všechny ty questy neprojdu, ať to není moc dlouhý a ať to máte co nejaktuálnější. Vesměs je tam pár sbíracích questů, pár odevzdávacích questů, jo, pár obíhacích questů a jednoduchý quest, kdy lítáte nad Stormwindem, nebo teď nevím, jestli Ogem, no prostě nad hlavníma městama a házíte tam nějaký hnusy, jo. Takže docela jednoduchý, docela i zábavný a dost rychlý, jo, během, já nevím, zase 10-15 minut je máte všechny hotový. Tak, Gnarled Rage. Tohleto získáte buď zase u vendora, nebo z té blbosti, jo, zároveň když sbíráte ty dýně, jo, všude u těch inek, tak tam taky padají všechny tyhle ty věci, jo, na ty achievy, takže nemusíte je kupovat u toho vendora, můžete si šetřit třeba na ten kostým, jo, takže určitě si počkejte, jo. Je to velice jednoduchý, nahodíte si buff, který dává právě ten Gnerd, jo, je to prostě nějaká poživatina. Sežerete to, dostanete ten buff a musíte získat 10 honorable killů, jo, když jste pod tímhle efektem. Buch, máte tenhle ten achieve, jednoduchý. Tak, tady ten není důležitý, myslím, pro ten event jako takovej. Ne, tenhle nemusíte mít, ale já ho ku podivu mám, jo, akorát že na jiný postavě. Jo, musíte nazbírat úplně všechny masky, které jsou. Jo, buď je nakoupíte, nebo vám zase popadají z těch blbostí. Většinou jako popadají dost jednoduše, jo, takže není třeba je ani kupovat. Tak, a tady už je to o navštěvování těch všech inek. Jo, vidíte tady kompletní Outland, jo, tak musíte obletět všechny tyhle ty lokace a vzít si dýni. Jo, buch, obletíte, máte to hotový, máte ači. Jo, tady Kalimdor, jo, jak říkám, je to na delší dobu, jo, a když už lítáte všude takhle možně, tak si udělejte toho Explorera, protože, jako, je to fakt lítačka. Jo, Eastern Kingdoms, to samý, jo, Sparkling Smile, dostanete takovej zubní blbost, jo, toothpick, a pošťouráte se v zubech, jo, a dostanete buff a máte to. Jo, buď si ho koupíte, nebo vám zase padne buď z těch dýní, nebo z toho balíčku. No a tohle je prostě, že uděláte ten quest chain a máte to hotový. Jo, jakmile uděláte prostě tyhle ty, které tu jsou vyjmenované, jo, ty, co tam nejsou, tak ty jsou jenom dodateční, tak dostanete prostě tenhle ten titul. Jo, nezapomínejte chodit vždycky ten dungeon, protože ten mount je fakt pěkný. Jo, a myslím si, že každá šance tam jít, tak je skvělá. Myslím, že za to ještě dostáváte fosku, jo, takže určitě si tam zajděte a zkuste ho vyfarmit. No, jinak ještě tady jsou jaký. Jo, ještě můžete nepovinně projít Northrend, Kataklizm a Pandáry. No, i když možná teď tam přidali i ten Kataklizm a Pandáry, i když doufám, že ne. Ne, ne, je to furt takhle v pohodě, jenom s tím Outlandem. Tak, ukážu vám vendora, i když to bude docela dost složitý, je to tenhle ten, ne, je to, no,
Tady se vždycky postaví nějaký ignorant, jo, aby nemohl nikdo nic nakliknout. To je něco hroznýho. No každopádně ten vendor tu je, jo, akorát je to takový klouček. Orkský. Ale... Já si to prostě nenakliknu. Protože tady stojí moc lidí. No, je to tady. Jo, když jste... Undercity, jo, pro hordáky, jinak pro alíky je to před Stormwindem, jo, takže pro ně je to jednodušší, jo. Tak prostě tady, když vyletíte, tak jenom zaletíte sem, jo, na to Undercity, tady do toho vchodu, jo, a hned tady ve vchodu, jo, tak jsou tady vendoři a ty questy. No, doufám, že už teď bych se tam mohl prodrat. Pomalu ani ten quest nevím. To je slepej, nevidím ho. No nevadí. Tady prostě tenhle ten retard, kaš, tak ten prostě si musel dát co největší formu a stopnout se na to. No. To je vždycky někdo takový exot. Jo, jinak co se týče toho bose, jo, a týhletý dýně, tak padá to jenom jednou denně, jo, takže nechoďte to víckrát za jednu postavu, vždycky jednou za jednu postavu. A padá spousta věcí, jo, nejenom prostě ten mount. Já si ještě pomůžu s Wolfheadem, abych vám řekl přesně, co padá. Jo, jako padají všechny ty masky, jo, to není problém. Jo, už mě to tam loglo, tak nice. Jo, padají všechny masky, potom padá, vidíte, tady mám ten buff, když mi někdo hodí na hlavu tu dýni. Potom padá takovej sword, one hand, ohnivej, docela pěkný. Teď už si myslím, že bude taky 540 item level, jo, ale úplně jistý si nejsem. Potom padá horsemanská helma, jo, to je úžasný item, jo, bohužel ho využijou jenom plejťáci. Já tady budu trochu slakovat, no, ale oni to dají i beze mě. Bohužel ho využijou jenom plejťáci, můžou ho myslím i transmognout, ale jelikož mě ještě na plejt nepad, jo, mám ho snad úplně na všech charakterech, kromě plejťáků, tak bohužel to nevyzkouším. Jo, tady vždycky zabijete toho horsemana a on zahodí svou hlavu, nebo mu padne hlava. Jo, vy rychle musíte zabít tu hlavu, jo, nebo ji ubrat, ona se ta hlava vrátí. Jo, zase ho zabijete a takhle prostě dvakrát nebo třikrát, podle toho, jak moc se rychle boostnete tu hlavu, jo, tak to budete mít. Jo, jinak teda padá helma, 540 item level, jo, má přesně ten smích, jak tady dělal, jo, což je úžasný, ale musíte jí mít nasazenou, nebude se smát, když ji transmognete. A potom tady padají teda ty 540 ringy, jo, padají tady ty peti, padá tu lítající koště, který můžete využít jako mounta. Který můžete využít jako mounta, ale... Vidíte, 540 ringy. Ale potom po Halloweenu to koště zmizí. Jo, takže ho můžete používat celou dobu, ale pak zmizí. Jo, nebo prostě musíte mít... Právě musí být Halloween, abyste ho používali, jo? Nevím, jestli zmizí, jo? Ale myslím, že mi zmizelo z minulých charů, teď možná, že je to zase jinak a že vám přetrvá. Jo, jinak ještě padá normální helma, kterou potřebujete na ten achieve, jo? To je prostě to samé, co mám teď na hlavě, akorát, že to je nositelný. No, tady prostě vám padne potom ten balík, otevřete ho, jo, a vidíte, mě padlo rovnou to koště. Jo, kliknu, jo, a můžu lítat na koštěti, ale bohužel se to nenaučíte jako mounta. Takže jako můžete se prolítnout a tak dále, ale jenom přes ten Halloween. No, to by bylo všechno. Ty questy jsou jednoduchý, ty vám ukazovat nebudu. Všechny jsou jenom tam, v té lokaci, jo, buď před Stormwindem, nebo prostě tady u Undercity. No, tohle je teda komplet Halloween guida. Jo, přeju vám hodně štěstí, ať vám padne mount, protože ten mount je úžasný.
Mně se ještě teda nepoštěstilo. Pokud se vám video líbilo, lajkněte, pokud se vám líbilo hodně, odebírejte, budu moc rád. Přidejte se k nám na Facebooku, je nás tam málo. To ode mě zatím všechno, tak se mějte.